tam Olaf, že? Thank you.
čekali, proč mě ty ceny vyzásobili. Thank you.
Tě, tam je. Ne, já jsem nic nechala. Vy ještě bych měla takhle, hele. Ona půjde do práce, víš? No. Víš, co půjdeme tam? No, ať vidí, jak to je. Já se jenom napítá a pak mě řekne širý, ale haló? Děkuju. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Bych vás tady chtěla přivítat na letošních už již pátých Babských hodech. Naše oblíbená pivoňka, milovaná, jako bez nich to nejde. A dále bych vás chtěla jako provést dnešním večerem. Bude probíhat nějaké solo, klasika, nebudu prozrazovat více. Dále budeme tombolu. Dobrý. Dále bude probíhat i tombola. Potom budeme pro vás mít přichystaný půlnoční překvapení o půlnoci, jo? A hlavně bych chtěla poděkovat všem sponzorům a nejvíc naší obci Mirečkovi a všem. Jestli tam něco budete vypojovat, tak prvně řekněte zvukařovi. Zručím za to hlavu. Ale tam jestli něco budete vypojovat. Hlavně naší obci bych chtěla poděkovat všem sponzorům. Jestli se tam náhodou nenašli na těch lístečkách, tak se omlouváme, ale to bylo ve spěchu. Myslíme na vás, na všechny, fakt vám všem moc děkujeme. A chtěla bych hlavně poděkovat našim holkám, že to tak všechno zvládli. A hlavně naši Lenčí Kouřilové, že to taky s náma tak zvládla, že nás tady tak provedla. A moc jí děkujeme, jakože je naše zakladatelka. Děkujeme. A teď bude probíhat solo pro naše Přibíčany. Přeju vám všem příjemný večer, děkuju moc.